9 hodin 7 minut. Dobré dopoledne. Naším hostem je Petr Vaniš, někdejší kulturista, nyní fitness trenér, bojovník proti dopingu. Vaše úspěchy se dají představit tak, že byste vyhrál mistrovství České republiky v kulturistice, mistrovství Evropy, mistrovství světa v kulturistice svého času. Byl jste nám Mr. Universe. To je úžasná kariéra. Dobrý den. Dobrý den, děkuji velmi za pozvání. Jako... Úžasnou kariéru to i beru. Když uh, jsem začínal, tak uh, jsem u nás uh, v té naší oblasti průkopníkem a myslím, že jsem to docela dotáhl daleko. Dotáhl jste to až tak, že sedíte ve studiu radiožurnálu a chceme se bavit o tom, jak bojujete proti dopingu. Co se vám přihodilo? Uh, já jsem po operaci srdce, mám bypass a. Uh, při, tou příčinou byla kulturistická příprava nedovolené doplňky, které se ve velké míře v kulturistice používají. Vy o tom mluvíte teď s takovým nadhledem, jiskrou, foku, s úsměvem. Nekolidujete si o něco vtedy, v tom kulturistickém světě? Tak to ukáže až čas, ale pravdu v tom máte, že kulturisti nebo vrcholoví kulturisti, hardcore kulturisti a lidi, kteří se kolem kulturistiky pohybují. My trošku kacky pod hoj házejí, ale je to potřeba -o světa. A zhoršilo se to ve chvíli, kdy jste vydal knížku vyhrát nebo zemřít? E, když jsem vydával tu knížku nebo plánoval, že tu knížku budu vydávat, tak jsem e, o tom hodně dlouho přemýšlel. Přemýšlel jsem asi o ní celý dva roky, jestli do toho půjdu, e, a ne z toho ani důvodu, že bych e, to uškodilo nějak mě, ale že by to uškodilo rodině. A uh, z tohohle směru hmm. jsem o to o to měl strach, hlavně aby to nevodnesla rodina. Naplnily se ty obavy. Nenaplnili se. Spíš je to obráceně. Hodně lidí uh, mě, mě vyzdvihuje. Tady řeknu jeden příklad. Když jsem byl v poslovně a byl jsem skoro okolností i na recepci, tak přišla k nám chodí jedna paní doktorka cvičit a je taková rázná. Uh, tak přišla a říká manželce, uh, nebo říkala mi, abych jí dal tu knížku a potom mluvila i s manželkou a pak i se mnou zase zpětně a hrozně mě chválila, že prostě lidi, který brečej, tak já bych jim měl jít za vzor. Povídáme si s Petrem Vanišem, někdejším mistrem České republiky, mistrem Evropy, mistrem světa v kulturistice, který napsal zajímavou knihu Vyhrát nebo zemřít, kde se vyrovnává s dopingem, který musel absolvovat. Musel jste? Bez toho to nešlo? Dá se říct, no nemusel jsem, samozřejmě, to bylo moje rozhodnutí, ale aby se člověk nebo kulturista, aby se dostal na tu nejvyšší úroveň, tak se bez toho tam nedostane. Říkáte mi, že dnes by nebylo možné, i když jste prozřel po těch zdravotních problémech a nastoupil jste na tu druhou stranu, dnes by nebylo možné stát se mistrem světa ve vaší kategorii bez dopingu? V mojí kategorii určitě ne. Dá se říct třeba s... Bez dopingu by mohl vyhrát klučina, který bude vážit mojí vejšky, já mám třeba 168, tak by mohl uspět v 70, v 75, se jako kilový kategorii, mm -hmm. bez dopingu. Tam to jde, ale nad 75, nebo když bude extrémně mít genetický předpoklady, tak by to dovedl i klučina možná do 1 z miliona, který by vážil 80 kilo, ale co je všechno nad 80 kilo. Kvalitní, hezký kultury, za připravený zase Kulturista, a kulturista, ta připravnost rozhoduje, tak bez toho se nedostane takhle vysoko. A teď mluvíte o podpůrných prostředcích, které jsou zakázané? Ano, zakázané podpůrné prostředky, doping, anabolika, diuretika. Má ta kulturistika nějaká rozvolněná pravidla, že se tam tedy tolik bere, že patří jako sport k nejvíce prolezlým dopingem? Řekl byste to tak? Určitě, protože v ostatní sporty třeba potřebují jenom výkon. Uběhnout nejrychleji strať, tak kulturistika potřebuje mít svaly, kulturista musí mít vyrýsování, musí mít žíly, musí být odvodněný a aby tohle to všechno docílilo, proto se tam bere více látek než v ostatních sportech. A to i ti vrcholoví kulturisté berou sami od sebe, anebo je to někým doporučované, někým řízené? No tak vždycky to rozhodnutí je na tom samom sportovci nebo kulturistovi, ale velký, velkou měrou se podílí na tom jejich trenéři a nejhorší je to, že už se to dostalo do kondičních a mládežnických kategoriích. To je to nejhorší na tom. Jak je to možné? No třeba já, když to vezmu ze své stránky, tak já jsem věřil v to, že se kulturistika, když jsem teda, když jsem začínal, tak jsem věřil v to, že se kulturistika dá dělat čistě. Protože v tu dobu byl jenom časopis, který z, z Maslow Fitness, kterého se dalo čerpat. Teďka v současné době máte YouTube, Facebook, kde vám všichni takovýhle rádoby, odborníci raději a přesvědčují ty mladí, že doping není nebezpečný, že to odnesou jenom ty, co to neumějí používat. Pane Vaněši, když se potkáte s nějakým vrcholovým kulturistou, profesionálem a on třeba ví, že jste vydal tu knížku Vyhrát nebo zemřít, ví o vašich aktivitách, co vám říká? Tak dá se říct, že do očí by to zatím přesně nikdo neřekl, ale třeba na Facebook jsou dost špatné reakce. Tam se tam. Ma, máte třeba bojí. podporu v kulturistickém svazu? Vezu svazu uh, Yes, Ve svazu. Dá se říct, že taky nemám až tak nějakou velkou velkou podporu, ale plně věřím v to, že, že budeme spolupracovat. Jo, pracujeme na tom, teprve se to rozjíždí ten projekt, takže plně věřím, že se svazem, že svaz mi bude plně nápomocen. No. Říkáte projekt, co je to za projekt a co je jeho cílem? Uh, Projekt se jmenuje Čistě s Pevanem, to je moje přezdívka. přezdívka Petr Baniš. Pe ano, přesně. A mým záměrem je očistit hlavně mládežnickou, nejvíce dorosteneckou kulturistiku a i kondiční kulturistiku, protože plno lidí, když jde do posilovny, a tak chce jít s tím, že chce cvičit a být zdravej. A v tomhletom směru se, ta, se to úplně ztrácí. Pořád mi vrtá v hlavě, vy jste byl šampion, vy jste ano. si to mohl užívat, mohl jste u toho zůstat a mlčet. Jak jsem říkal, jsem nad tím hrozně, hrozně dlouho uvažoval a. Rozhodl jsem se pro tu variantu, že přijdu s tím, že se budu snažit tu kulturistiku trošku před veřejností očistit nebo změnit. Tam, když se, to, když se nám podaří trošičku zlepšit ty situaci v mládežnické kulturistice, tak po x letech se změní i dospělá kulturistika, vrcholová kulturistika a veřejnost právě třeba, když jsem z toho vypád, tak jsem normálně teďka v současné době jsem běžný člověk. A když se s těma běžnýma lidma stýkám, tak na kulturistiku mají první, co se vás zeptají, tak jsou anabolika. Čím to je? Protože jsme kulturista, když půjde po, s, po ulici hokejista, dejme tomu třeba z atlet a kulturista, vždycky poznáte kulturistu, jsme jiný. ano. Zeptají se na anabolika a myslí si taky, že kulturista není moc chytrý? No, přesně, taky, taky. No. A to, to není váš případ, pane Vaniši? Děkuju děkuji za pochvalu. Kdo vám pomáhal dopovat, když se vrátíme k vaší vrcholové kariéře? Tam dá se říct vždycky vždycky to rozhodnutí bylo na mě, ale pak se tu pohybují v té kultury zase pohybují lidi, e, starší vrstevníci, starší kulturisty, který, za kterýma vždycky se chodilo pro, pro Rady. A teďka je to v současné době. E, aspoň tyhle ty klucí, tak už si měli zkušenosti. A teďka na Facebookích a e, YouTube kanálech hmm. raději klucí, který to berou rok, dva, co ty můžou mít za zkušenosti. A čas já jsem hodně čerpal, čerpal rady od kluka, od kamaráda, kulturisti tady bohužel už tady mezi náma není. Kolik kulturistů, a vy to v té knize máte dokonce v tabulce, na následky používání těchto látek, o kterých se bavíme, zemřelo? Já, když jsem tu knižku začal psát, tak jsem nad tím uvažoval, že bych mohl tuhle tabulku sestavit. Je to tabulka sestavená za tu dobu, co jsem dělal kulturistiku, takže nějakých, myslím, že tam je rok 92, 92 až 2017. 17. a je tam 40 men, nebo taky nevím přesně číslo, ale je tam 40 men, ale to nejsou všechny. To ani náhodou, to jsem se snažil vybrat, vybrat kluky, který mají úspěchy na světových, světových záležitách závodech. Plno kluků e přijde nebo umře, ani se, se ne, ne, nejsou třeba mist, mistři republiky a o tom se vůbec neví. Teďka právě, jak se v, v tom pídím, tak oslovuju, oslovuju lidi, kterým to třeba něco udělalo a u nás v republice, co jsem si takhle vzpomenul, nebo vím, že jsou kluci poškozený na zdraví následkem kulturistické přípravy, tak jsem sehnal devět, devět men kluků, kteří minimálně reprezentovali a když jsem je oslovil, tak většinou mě docela zprostě poslali někam. Jenom dva nad tím začali uvažovat a jeden nakonec mi i přikejvnul a teďka my jsme i rozjeli taky YouTube kanál, kde právě na jmenuje se Pevan TV, kde budeme přicházet s těma lepší běhama a tyhle ten klučina už ho máme natočený a v nejbližší době se i objeví a tento dnes ještě víc než já. Víte, kdo to byl Don Kichot? Hm, mluvím. Nepřipadáte si tak? Tak já si tak nepřipadám nebo neuvažuji vůbec nad tím. Já si jdu, vždycky když jsem třeba dělal tu kulturistiku, tak jsem si šel za svým. A v tomhle směru si jdu taky za svým teďka, ale pro ostatní ty mě i tak považují. Když se vrátím k té naší části debaty, kdy jste říkal, že když kulturistu potká někdo na ulici, tak první, co ho napadne, takže se ptá na anabolika. Ona si možná taky většina lidí myslí, že steroidy, které se berou, že to jsou přípravky bez, nějakého, bez nějakého rizika. Z čeho to pramení? No právě teďka bych řekl, že v současné době to hrozně pramení z těch rad, rád těch borců, hmm. protože já když bych jim teďka poradil, tak já jsem pro ně ve věku jejich rodičů. A rodiče nechtějí poslouchat. Ale ty kluci jsou ve věku jejich starších bratrů a to jsou pro ně vzor, pro ně vzor, nebo vzorové. Jana Veselá se ptá, jak v kulturistice probíhají dopingové kontroly, že ten doping neodálí? Tak... V kultury dopingové kontroly probíhaly přísně, teďka už pro, pořád probíhají přísně, ale je plno závodů nebo e, Mezinárodní federace se snaží dělat závody, kde nejsou testy. Jo, takže plno závodníků vyjíždí na tyhle závody, kde vůbec netestují. Proto kulturistika teďka, kulturista dovede v obejí testy, anebo když to řeknu na rovinu, tak se dá vycevkovat a když ten dopingový komisař není tak pozorný, tak i se dá obelhat. Spolupracujete nějak s antidopingovým výborem? S antidopingovým výborem teď v současné době spolupracuju, i když před x lety jsem se šéfem panem Klumským nevycházel dobře, ale teď proč ne? No, protože dá se říct, že mě honil jak nadmutou kozu. Jo, Když já jsem sám dopoval, tak on po nás šel a pan Chlumský je hodně přísný komisař přes něj se nedá projít. A, a, a já přistil, jsem to já vás jsem, někdy někdo při dopingu? Já pan Chlumský. Je, přímo. Co to pro vás znamenalo? Dostal jsem dvouletou dvou zákaz činnosti. Jo, tam třeba, když se trošičku vrátím, tak třeba na mistrovství republiky se pořád testuje a e, já se snažím nebo budu se snažit proto, aby se hlavně testovali juniorský a dorostenecký, dorostenecký soutěže, kde se ta kulturistka dá dělat čistě. Jo, takže v tomhletom směru, tímhletím směrem chci jít. Tady je takový zvláštní dotaz, který poslal Filip Grznár, což je známé jméno ve světě kulturistiky a dneska i bojových sportů. On se ptá, tedy děkuje za tenhle pořád a ptá se, co si myslíte o panu Grznárovi. Tak, se ten Filip Grznár. Když to řeknu na rovinu, tak Filipa jsem pomáhal se mu asi dvě nebo i tři sezóny a Filip je ten, který začal veřejně mluvit o dopingu, a rozjel, rozjel tuhle tu kampaň a plno lidí se k němu začalo nebo se začalo po něm opičit a já myslím, že to, je, že to bylo velmi špatně, tak nevím přesně, co bych ještě měl k tomuhle, k tomuhle říci. Stačí. Ivana B. se ptá, jak vnímáte v kulturistice využití doporučovaných bylin jako je kotvičník? Tak třeba v tomhle ten kotviční konkrétně, já jsem si teďka rozjel i vlastní řadu svých doplňků a ten kotvičník tam v tom i mám, to je Tribulus Terrestris a český kotvičník a jako je suprově pro lidi nebo pro kluky, i můžou ho používat i ženy, ale hlavně bych ho doporučoval pro ty kluky, třeba který jsou nad 30, 35 let, on jim pomáhá, dá se říct, že to, že to je bylina třetího tisíciletí, že pomůže proti stresu, pomůže klukovi nebo pá, pánovi, který už je trošičku ve letech, nabudit hladinu testosteronu, že zase zvíží, vitálnější hmm. bude sem pro tohleto. Ještě pořád posilujete? Teď, když řeknu popravdě, tak cvičení je pro mě ztráta času. Radši se věnuji, věnuji něčemu jinému, protože na cvičíno už mám neskutečně let, tak cvičím třeba s mým nejlepším klientem a běv, hmm. i mým sponzorem, tak s ním cvičím, tak si udržuju kondičku, že cvičíme třeba tak dvakrát, dvakrát do týdne, ale to je pro mě, když to řeknu na rovinu, brutální rozcvička. To pro mě není trénink, když to srovnám s těma tonážema, co co jsem zvedal předtím, a nebo mám komerční hodiny třeba z tabaty, tak tam taky cvičím. Máte sílu? Neopouští vás? Dá se říct, že jak jsem tvrdě cvičíval, já jsem vždycky se snažil cít do maxima, tvrdě cvičil, takže síla mi až tak nemizí. A hodně lidí kolem mě mi říká na to, jak teďka v současné době jim, že nedoplňuju skoro žádný bílkoviny a že necvičím, takže i na mě je pořád hodně svalů. Jak dnes jíte? Uh, tak uh, jim jako normální člověk, uh, doháním jim to, co, co jsem, co jsem zameškal, tak uh, si rád dám tlačenku, rohlík s máslem a s marmeládou a jim jenom dvě jídla, uh, povětšinou v oběd vám a večeřím. Což asi v době, kdy jste byl na vrcholu, bylo nepředstavitelné, abyste jedl něco takového. Četl jsem, že byste jste dokázal za den sníst uh, kilo, jeden kilogram, 800 gramů svíčkové? Ano, je to zakládá se to napravdě a to se i třeba podepsalo, podepsalo na tom mom stavu, že mi cholesterol ucpal cévy, protože ta prostě pomáhá tenhle ten živočišná bílkovina tomuhle, tomuhle uložení těch... To byla, to byla, doba, kdy ten váš jídelníček se skládal ráno ze sedmi bílků, jednoho vajíčka a celého balení raciochleba? Přesně tak, no, byla Pak to... jste si šel zacvičit, nebo trénovat, pardon. Přiš... koupil jste si teda svíčkovou. Na grilu jste si udělal čtvrtky a svíčkové. Dělal jsem to povětšinou na teflonce. A... Asi jedno. A, a zbytek jste uvařil. No, dá se říct, že jsem si to udělal vždycky všechno na teflonce, nebo jsem to různě upravoval, ale nesmít, nesměl tam přijít tuk, takže o to, to bylo, nebylo zas tak, taková žvejkačka to byla dobře, pak jste zase cvičil, pak jste si dal to další čtvrtky, ale k večeři zase ty bílky a okurka a celé balení rácio chleba a v půlnoci jste ještě jedl tu svíčkovou. Tam prostě musí, kulturista musí do sebe dostat určitý počet bílkovin na kilo tělesné hmotnosti, takže dá se říct nepr- jí. Když jsem začínal, nebo nevím v současné době, jak to kluci dělají, ale já, když jsem třeba je, tak jsem si i v noci kolikrát nařizoval budíka a jedcem jsem ještě v noci aby jsem doplnil potřebný počet gramů sacharidů a gramů bílkovin na kilotělesní váhy, abych nabýval svaly. Že se vám dívám do peněženky, to byla doba, kdy už kilo svíčkové stálo třeba 600-700 korun. Ano, kulturistika je na to, je neskutečně náročný sport na to, co vám ta kulturistika vrátí. Vrátí vám něco? Ne. Dá se říct, kulturistika jako taková, když budeme brát, tak vám nevrátí nic. Tady dám třeba jenom příklad. Já, když jsem jel na profi závody na Nový Zéland, tak jsem skončil na druhém místě a jako prémii v přepočtu jsem dostal 55 tisíc korun a náklady na to vycestování, všechno kolem těch závodů mě přišlo na 93 tisíc, tak to, to není asi výdělek. Děkujeme za dotazy, které posíláte na naše webové stránky radiožurnál.cz. Některé jsou podepsané, jiné ne. Ty, které nejsou podepsané, jsou řekněme víc na tělo, víc na kulturistické tělo, Petře Vaníši. Takže když byl pan Vaniš na vrcholu, tak bral steroidy mnoho let a když skončil, přestal lidi zajímat, tak proti ním začal zbrojit? To je dotaz. <laughs> ano, ano. Je to, jako s takovýmhle otázkama teďka se setkávám hodně často. Přiznávám, bobky jsem, bobky jsem bral, nebo anabolika jsem bral. Ono se A... tomu říká tak, jak jste tomu řekl? Bobky, no. Byl steroidy. No, no, no. Třeba Když si dává člověk něco, tak si říká, vždycky dá střelu. Teďka v současné době tomu říká, že si dá střelu. Tady ještě se vrátím, jak jsem to, my, myslím, že jsem to na začátku i rozhovoru zmínil, že já, když jsem začínal, tak jsem věřil v to, že že se dá dělat kulturistika čistě. Jak nebyly taková informovat novost, a když se něco objevilo v časopise, tak to bylo pod takovou zástěrkou, tak jsem věřil v to, že se dá dělat čistě. A potom jsem se už dostal na nějakou určitou úroveň a bylo mi řečeno, že když se chci dostat ještě na vyšší úroveň, tak bez toho, bez anabolik se tam nedostanu. A v tu dobu už jsem byl fanatikem. Už jsem chtěl být nejlepší s nejlepším. Tak jsem se svolil a šel jsem šel do toho a Dostalo se to do té úrovně, takže mě to zdravotně zničilo. A jak jsem body podotýkal, nejsem nejsem sám, koho to zdravotně zničilo, a chtěl bych těm mladým říci, nebo aby se nad tím zamysleli, jestli jim ta kulturistika za to stojí a do tohohle jít a odnes to, odnes to zdravotně, tak tohle je můj záměr. Tady už, jestli si to ten dotyčný myslí, že jsem do toho šel kvůli té zviditelnosti, zviditelnosti tak ať si to myslí. Další je taky takový pochybovačný dotaz. Pisatel nepodepsaný píše, pan Vaniš pláče na špatném hrobě, doping je v každém sportu, od kulečníku po šipky. Jediný problém v kulturistice je v tom, že sypou i netáhla, co cvičí měsíc a nebaví je pomalý progres. Na vrcholovou úroveň doping patří ve všech sportech, žijete v 21. století. Proč se raději jako každý rozumný kulturista, co jde s dobou, nevěnujete tomu, abyste vysvětloval těmto začátečníkům, že se sype až od určitého stádia? Tak jak jsem už řekl, můj projekt čistě s Pevanem je zaměřený na mládež. Takže tady je to trošičku špatně od něj položená otázka. A v tom, že se sype v každém, v každém sportu, to je pravda, ale v kulturistice je to extrémní. Tam, když se v knížce je tam napsáno tabulka těch dopingových nálezů a kulturistika má od roku, myslím, že jsem to dělal od roku 1992 do roku 2017. Od roku 93 do roku 2017 dívám se na tu stránku a tam je 26 pozitivních nálezů. 26 hmm. všech pozitivních nálezů v kulturistice a ostatní sporty mají 1,13 Takže to samo o sobě říká, jak se bere v kulturistice a jak se bere v ostatních sportech. V ostatních sportech třeba člověk potřebuje někam dohodit, doběhnout, takže mu kolikrát stačí jenom jedna látka. když to kulturista musí Mít svaly, musí být vyrýsovaný, musí mít žily, nesmí hmm. mít vodu. Takže, takže bere na to XX látek. A třeba z český rekord, Kluka, který ho chytli na mistrovství republiky, tak mu našli 14 látek. 14 látek. Ano. Přežil to? Jo, jo, přežil. Děkuji a... za rozhovor a děkuji za otevřenost. Petr Vaniš, mistr České republiky, Evropy i světa v kulturistice a autor velmi zajímavé knížky Vyhrát nebo zemřít. Mějte se hezky. Děkuji moc krát za pozvání, taky se mějte hezky.